Vidíte tu bič? Máte nějaký matroš? Na zkouření se. Jo, nějaký krek na nějakém hustém streetu najdeme. Tak to byla hustá bič. Hej, ta bič, čura tu bič. To byla moje sestra. Pičo, domestic animal, domestic animal. Gangsta domestic animal. Smile. No tak to je pořádný gangsta smell. Jako uvažuji o tom, jestli nechám udělat dready, jako aby podpořil tuhle kulturu celou. Já myslím, že dready utváří hiphopovou kulturu. Já myslím, že jo. Jo, ten chlap má pravdu. Poslouchej ty rýmy, to ti poví, o čem svět je. Drž hubu, pičo, nebo tě zabijem, drž na hubu. Tohle je naše ghetto. Neser se do něj. Ty jsi East Side, že jo? Říkám ti neser. Jo, ty seš asi East Side nebo West Side. My z centra na tebe máme jednu věc, vole. Tvou mámu, drž tlamu, nebo ji zabijem, jedem. Tak to je hustý. Like this, like this. Teda čuráka, ty vole. To je čurák, dám mu do držky. To je nějaký... Jedem, sam tam. Pičo, gangsta, co dělá? To je kvůli tobě čuráku, co chceš, vole? Co děláš? To je nějaký tupik. Co, vole? Tohle je naše město, naše ghetto. Padej, vole, jen pryč. Tohle naše čtvrť, ty nevidíš ty tagy. Vidíš na ten tag, ten jsem dělal v noci a šli na mě 4 policajti, je všechny zmlátili. Všechny cops the pigs. Chápeš to, chlape? Padej, vole, moc se netlem, pičo, nebo zemři. A nečum. Tady ten Vytáhne devítku, co má za radši padej z našeho města. Víš, jak teďka chodím teď, že mám tady klíku. Pořádně. Dva Vytáhne negřív. nějakou pořádnou gun. Chceš řetěz kolem krku? Co netlem, nečum, kuču, jsme ti jednou říkali, nečum, že dobře, boss. Jo, OK, Respekt! Jdem do auta.